Co se týče dnešního zápasu, bych hodnotil zápas jako klasický první zápas nové sezóny, kdy oba dva týmy jdou do toho ze vším všudy, s velkou dávkou bojovnosti, po měsíci přípravy, kde se čekalo na tento zápas. Myslím si, že my jsme to zvládli o ten chloupek líp, protože jsme střelili gól, jinak samozřejmě soupeř nás dostával pod tlak, ale vzhledem k tomu, že jsme měli brance zkušeného Petra Bartelského, který nás několikrát podržel, si myslím, že jsme tady vyhráli zaslouženě a těšíme se na další zápas doma. Takže zápas, typický první zápas si myslím v sezóně, kdy tam bylo hodně nervozity od nás, soupeře jsme neznali, ale s výkonem můžeme být asi spokojení, doplatili jsme na neproměněné šanci, soupeř jednu nebo dvě šance, ze dvou svých šancí jednu využil a my jsme nedokázali na to odpovědět. My jsme už v týdnu viděli, že Zličín bude kvalitní soupeř, že to tady vůbec nebude lehký zápas. Hlavně měl Zličín výhodu domácího hřiště, což nakonec nerozhodlo. Chtěl bych říct, že jsme se na to připravili svědomitě, viděli jsme, že bude potřeba přistoupit poctivě, že to bude bojovný zápas a nakonec se dopadlo a zaplať pánbu, že ten gól rozhodl pro nás prospěch. Tak oba týmy se na dnešní zápas myslím si dobře připravili, vstupují do přeboru s nějakým způsobem s obměněným mančaftem. Zápas byl vyhecovaný, měl svou kvalitu, bohužel pro nás skončil prohrou, myslím si, že remíza by byla ale zasloužená po našich šancích, které jsme v druhém poločase měli, ale musíme pogratulovat soupeři a my se musíme připravit na další zápas příští týden. Určitě nás to ale dobře prověřilo a zjistili jsme, že v přeboru určitě nechceme hrát někde uprostřed, ne v dolní polovině tabulky, ale nahoře. Co se týče ambicí, máme ambice hrát střed a výš tabulky, kdy chceme zapracovávat naše hráče, aby měli chuť hrát za Bohemians Praha a tím pádem, co se týče favorita, nevím, nedokážu říct, kdo letos bude, myslím si, že určitě se budou pohybovat nahoře, jak Kralovice, tak Kopanina, nevím, kdo další, jak přes léto posílil, ale určitě my bychom tyto týmy chtěli prohánět, hlavně v zápasech doma. Do soutěže vstupujeme s tím, že půjdeme zápas od zápasu a uvidíme podle vývoje, každopádně chceme každý utkání vyhrát, protože si myslím, že na to máme docela dobrý fotbalisty. Na přeboru se těšíme normálně, jako na každou soutěž a jako na každý zápas. A favoritem asi podle nás je náš dnešní soupeř Bohemians. Tak my máme na ambice takový asi dva pohledy. Oficiálně bych řekl, že by bylo dobře, kdyby jsme spadli, ale v kabině si myslím, že je dobrá nálada, po dnešním zápasu bude ještě lepší, takže já se nebojím říct, že kdyby jsme byli do první trojky, tak budeme hrozně rádi, vůbec se to nebojíme.